pane primátore, právě jste převzal grant Tomáše Nováka na okraji Prahy. Jak jste spokojený s jeho celoroční prací? Já jsem vůbec s pracemi, které takto v rámci Czech Press Photo přijímáme to už druhým rokem, tak musím říct, že jsou to velmi kvalitní díla a konkrétně tady tento grant si myslím, že obzvláště budoucí generace využijí. Já sám se potkávám a vydám i na chodbách magistrátu fotografie, které jsou staré v rámci některých míst v Praze a častokrát vedle nich jsou i ty samé fotografie nové a myslím si, že kolikrát člověk vůbec nevěří, co se na daném místě dříve nacházelo, jak to místo vypadalo. A obzvláště okraje Prahy, které dnes vypadají, že jsou venkovem, protože od hranic kompaktního města dále to opravdu je venkovská zástavba, spousta polí, lesy. V budoucnu pravděpodobně budou opravdu stát nějaké významné domy nebo nějaké vily a myslím si, že ten rozdíl bude velký. V loňském ročníku jste sám vybral grant primátora Prahy a to byl Eduard Erben a jeho sportující důchodci. Jmenovalo se to Je nám 80 a víc a stále žijeme sportem. Co vás právě na tomto projektu tak zaujalo? Já jsem vybíral z několika projektů, které mi takto porota předvybrala a musím říct, že projekt, který mapuje sportovní vyžití generace 80+, si myslím, že je absolutně jedinečný a takto se sám těším na ty výsledky. Ostatně i současný vlastně trh sportovní takovéto nabídky v Praze je poměrně široký a mě samotného i na těch úvodních fotografiích překvapilo, že právě i generace 80+ to velmi významně využívá. Již 20 let jsou tvořeny granty, které monitorují vlastně dění a rozvoj Prahy a jsou ukládány do archivu hlavního města Prahy. Jaký v nich v tomto vlastně v této činnosti vidíte největší přínos? Archiv hlavního města Prahy je archivem, který mapuje v podstatě historii Prahy od doby jejího vzniku. Máme tam publikace, máme tam i první usnesení, které v roce 1784 bylo schváleno městskou radou a postupně se přechází více a více směrem k digitálním datům. Já osobně mám tu obavu, že jednou přijde doba, kdy všechna digitální data buď budou nečitelná nebo zmizí a myslím si, že další generace budou ještě jednou rádi za to, že jsme tam dali i data v podobě analogové, tedy fotografie, texty a tak dále. Myslím, že v tomto ohledu Czech Press Photo koná skvělou roli. Já myslím, že to je úžasný závěr, takže vám děkuji za rozhovor a budeme se těšit asi na další ročník Czech Press Photo i na vaši účast v něm. Taky děkuji, nashledanou.